Myslíte, že čerstvá ryba je vždy lepší než ta mražená? U nás v Česku určitě ne. Víte, co říkají Islanďané? Pokud to chcete čerstvé, kupte to mražené. Většina čerstvých ryb k nám putuje přes půl Evropy letadlem nebo kamionem. Od výlovu po vystavení v supermarketu to běžně trvá 3 až 10 dní. Mnohdy je za čerstvou rybu vydávaná i ta rozmražená. Těm se prosím vyhněte úplně. Problém je, že my tady v Česku nejsme zvyklí ryby jíst a jíme jich strašně málo. Takže v obchodech ryby leží velmi dlouho a pak je z čerstvé ryby spíš ryba unavená. To je důvod, proč spoustě lidem ryba smrdí. Zkrátka si koupili starou. Kvalitní ryba se dnes mrazí hned po výlovu šokově při minus 60 stupních. Díky tomu v ní nevznikají ledové krystalky a maso si tak udrží kvalitu, konzistenci a šťavnatost. Když ji doma šetrně rozmrazíte v lednici, ryba nebude smrdět, nevytečou z ní litry vody a nescvrkne se na pánvi. Chuť, vůně moře i živiny v ní zůstanou. Taková ryba je čerstvější než ta čerstvá v regálu.